Dobrý den. Vítáme vás u návodu zapojení potrubního ventilátoru DALAP AP. Uvnitř balení naleznete potrubní ventilátor DALAP AP, návod k použití a montážní materiál. K zapojení budete potřebovat plochý a křížový šroubovák a 10 minut času. Před započetím prací je nutné vypnout elektrický obvod, na kterém budete pracovat. Demontujte plastový kryt ventilátoru. Po sejmutí krytu naleznete svorkovnici se svorkami L a N. Připojte fázový hnědý vodič ke svorce L a nulový modrý vodič ke svorce N. Zapojte elektrický obvod a otestujte funkčnost ventilátoru. Přepínačem si zvolíte jeden ze dvou stupňů výkonu ventilátoru. Všechna elektrická zapojení by měla provádět osoba k tomu způsobilá a proškolená.